Takže zražené plavce a palovkyně to je, jak bych to nazval, první para troša, protože já rád hraju většinou za Alianci. A málo kdy to zkouším za Hordu, tak zkusím Hordu. Přemýšlím, jestli máme příběhovýho goblina rovnou, nebo vem takhle. Jo, tak. Asi vezmeme goblina. Ať máte nějaký příběh. Si hodím teda goblina na Priesta. Jo, Priesta, takže si nějako konc takhle hodím. Vypadal. Tohle. Týden 6. Fuj. Tohle by šlo. Dáme mu jméno Raul. Zase někdo ukradl, klasičky vždycky. Tak, jak mám channel, tak si hodíme i takhle. Takže můžeme začít. Abych vám řekl pravdu, hraju na neoficiálním serveru, tudíž na serveru, který se neplatí. Na tomto serveru hraje ještě jeden známý let's player, jeho jméno teď se nepůjdu změňovat už. Teda Rál, nevím jestli hraje teď, ale vím, že je Rál. No, zase tak známý není, ale aspoň se dá poslouchat. To hraje aspoň trošku nějak normálně, ne jako ty let's playeři, co jsou malí děti většinou a člověka to pak štve. Jinak plány do budoucna nemám, protože teprve začínám. Doufám, že mě to aspoň slyšíte, protože je kolem už 10. hodiny večer a já mě si chci spát už. Plánuju hodit i do videí webkameru. Mám to na malý rozlišení, protože nemám žádnou videokartu, která mi to unesla. Mám sotva 3 gram. Hop. Pěkný lagity. 25, hodíme. Ale jde to. Běhá to dobře, takže mi to nevadí tolik. Jo, já mám mluvit někým. Jo, už kde. Tady je. Tady je ten 15, takže já si ještě první předtím nastavím. Jo, byl bych rád, že aby ty lidi, co se mě dívají, nebo začnou, tak aby neopakovali slova, jako jsem já. Já vím, občas řeknu nemravné nebo sprosté slovo, ale jen občas. Jinak, vysvětlivky. Teď. Kdybyste chtěli znát adony, co tu mám, klidně ukážu. Interface addons a mám tu background, sexy map a spy. Spy to je jak bylo to nerby, teď by se přiblížil aliančák ke mně, tak mi to tady ukáže takhle cedulku. Tady takhle jméno a vím, že tady je. Takže co mám udělat? Jo, já jsem si nevzal úkol, já jsem hlupá. Tak se tam musíme doběhnout. Skokem to nemůžu vzít, abych moc neposkočil zrovna. 16. O takových peskách se mi ty mohlo zdát. Ty bláho. Jo, tady je červený. Nějak probrat. Netancuj to a pracuj. Já už tu zónu prošel zhruba 3krát, takže já si pamatuju, jak to tady je. Doufám, že tu nemají zase bugy questy, minulé totiž měli. Jo, tady. Tady to je bez takového toho úvodu,
takový toho schématu nebo co, ale můžeme si to vyfotit. Je to F10, počkejte, koukneme se. Jo, F10, takže musíme jo, tak teď si fotíme fotku. Desítkou se to dělá. Doufám, že to peníze koukání. No. Takže, je toto video krátký. Bude tak dlouhý. No, tak začneme už asi. Hele, my máme tady to. Dobrá. Aspoň, že nemám ty lagy, co jsem měl na tom starým. Takže takhle asi pod videem budu chtít mít komentáře typu, jak bych se mohl zlepšit a žádný nadávky. Je to pak už hraničí s lidskou psychikou a to mě štve. Těm bych fakt jen natáhl už pak za to. No. Jo. Nervy, nic tu není, ale to mám štěstí. A máme to. Takže... Takže to by bylo. Dva questy za Tyogi. Když tomu tak já je tady dělal. Když jsem poprvé hrál Kata, kolik, 15 minut? Já jsem nedělal, kde co je. Neznal jsem to, já znám nejlíp Vanilu, TBC a Vrat. Ale, takhle. Běžnu tady nahoru, tam dostaneme asi kajakola, co? Jo. Hra. Teď quest s kajakolou, ano. Žilba. Jste zeptali, co je to za addon, to je Bagnon. Takže to spíš všechny ty bugy, co mám tady do jednoho velkýho. Tak. Jo, jdeme. No ještě to natáčí, já myslel, že jsem dostal špatně, ale zatím to vypadá dobře. Kdybyste měli lagy, tak se omlouvám. Furt to není tak silný počítač, jak jsem si přál, ale je silnější než předtím, co jsem měl. Tak kdybyste viděli, to mělo jedno jádro procesor, 1 GB RAM. To byly 500 totiž. A jak to bylo? 1 GB RAM, jeden jádrový procesor. Místo 80 GB, tady aspoň máme víc. A to se nastoupí. Takže já splním tento quest a ukončím toto. Je to jenom takový to předúvodní. Pokud se vám to bude líbit, tak no. Teď když začnem, tak nemůžu chtít samý lajky, to ne. Teď budu zatím jenom točit takhle pro zábavu. A pak, jak se to jde, tak budu za toho točit.
Takže posledního odevzdám to a skončíme. Budu muset ještě si stáhnout program na to, abych to upravil to video. Jestli teď neslyšíte zvuky ve Vovku, tak do příště se to pokusím nějak zprovoznit ve Frapsu. Já teď totiž nevím jak co. Prostě Fraps, já jsem to zblblej poslední dobou. Dřív jsem si to uměl nastavit, dřív jsem to nastavoval kámošům, aby mohli natáčet a teď nic. Takhle. Takže já se tu s vámi rozloučím, takže mějte se hezky a uvidíme se u dalšího dílu.